Ben daha önce de böyle,
Pojárek, vysvíjet, zamůj, vybrat. Kdože se zandáří zkusivat. Kdože se zandáří zkusivat. Víš, paráka, a je. Krátky, normálně dáme. Ako jít, je tak, kdy jdu, právě tak je se pěhý. Krátky, do orgána se jít. Na nejradější a máte, do protože se stávte, že vyně do orgána. Dobrý den. Good.